stávalo koupaliště tam na Holováckém kopci. Dnes už tam dlouho není, jenom park opuštěný, kam skoro nikdo nejde. Kdy se to změní? Šest rakví vystavený, v nich leží neboštíci, co je v Holováckém lese vraždili loupežníci. Je to už hodně dávno, zločin, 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 to hrozný. Tramvají na Holováky, vždycky rád projedu se. A dříve jsem tam jezdil i v jistém autobuse, co dávno nejezdí už. Znáš jeho číslo?